hokejová extraliga na Kladně. Dnešním hokejovým hostem pátečním na rádiu Relax netradičně není jeden z hráčů Rytířů Kladno, ale tiskový mluvčí klubu Vít Herál, který je má všechny na starosti. Takže Vítku, vítej u nás v rádiu. Ahoj, zdravím všechny fanoušky. Prosinec bude znovu u hokejových Rytířů ve znamení dobročinných akcí i speciálních aktivit pro fanoušky. Než se k ním dostaneme, prozraď, v jaké náladě a sestavě vyjeli kladeňáci k dalšímu důležitému extraligovému zápasu do Brna. Nálada vynikající, nálada bojovná, sestava silná, ale chybí nám bohužel nejlepší střelec Saša Trej, který je zraněný, ale místo něj pojede David Stach, který přišel na výpomoc první ligy. Fanoušci si ho můžou pamatovat i z přípravných zápasů, takže David Stach je nováčkem v sestavě a odjel z Rytíři do Brna. A David tady bude jenom jako záskok Saši, a nebo i když se Saša vrátí, tak David zůstane? No, když bude hrát dobře, může tady zůstat. Nejlepší kladenský střelec Francouz Saša Trej na Moravě bude chybět kvůli zranění. Jak dlouho počítáte, že bude mimo hru? Saša si poranil nohu, je to těžký říct úplně přesně, nicméně počítáme s tím, že měsíc bude chybět. Fanoušky možná taky zajímá, proč se v Brně hraje netradičně tak pozdě. Od 7:30 večer, takže se hraje do 22 hodin. Nevadí tahle ta změna hráčům? Jak komu asi, ale každopádně jsou to profíci, se změnou by se měli vypořádat. Pavel Patera říkal, že každý zápas je těžký ve 42 letech a jedno, jestli je to v 7:30, v 7:30 nebo kdykoliv jindy. Mm-hmm. A jsou v té sestavě nějací kluci, kteří chodí spát třeba v 10 hodin, že už je to na ně hodně? Tak musí to zvládnout. Teď zpátky, tak trochu mimo samotné mantinely, v loni Rytíři, ještě s Jaromírem Jágrem a celou hvězdnou pětkou v NHL, tady na Kladně v sestavě, nastoupil ve speciální kolekci zlatých dresů, které byly později vydraženy za nádherných téměř 500 000 korun. Tyhle ty peníze šly na dobročinné účely, na projekt Dr. Clown. Chystáte letos něco podobného? Chystá se nějaká chystáme, aukce? Chystáme, vzali jsme celou loňskou sadu zápasových dresů, takže... Takže ty kluci, co hráli z NHL, ano, hráli v dresech, které teď se budou dražit. Přesně tak, takže máme dresy, v kterých nastupovala kompletní pětka z NHL, takže vyjmenuju Jágr, Plekanec, Tlustý, Židlický, Kabedle, tyhle ty dresy tam jsou. Samozřejmě je tam navíc Pavel Patera, Jan Hlaváč, další zajímavá jména. Takže tyhle ty originální zápasové dresy jsme se rozhodli dát do aukce a výtěžek tentokrát půjde na konto nadace pro transplantace kostní dřeně. Uh-huh. Aukce potrvá od 2. do 9. prosince a bude na portálu aukro.cz. Tak, takže tam probíhá ta aukce. Ještě jednou, dokdy přesně? 2. až 9. prosince. Do 9. prosince. Od 2. do 9. prosince je ukončení. 9. prosince, to bude někdy hodina, je tam jasná. No, bude to večer, takže když přijdete z práce, můžete si v klidu sednout a dražit svého oblíbeného hráče. Každopádně veškeré informace budou k nalezení na našich stránkách www.rytířikladno.cz, kde bude návod, jak dražit, o co půjde, komu to půjde a tak dále. A ještě jedna zajímavá akce, to už je teď za pár dnů ve středu 4. prosince. Od 18 hodin se na zimním stadionu uskuteční autogramiáda hráčů. Je to speciální autogramiáda. Kdo tam dorazí? Dorazí Tomáš Kaberle a Milan Dudera, obránci Kladna a zároveň reprezentačního týmu. A třetím hráčem bude golman Jan Chábera, takže silná trojka na autogramiádu, kde budou i soutěže. Budeš tam ty, Dané? Já tam budu ve středu od 18 hodin na zimáku. O zábavu postaráno, takže zvu všechny fanoušky na zimák 18 hodin středa 4. prosince, aby přišli. Tak a máš ještě jednu pozvánku, která není přímo na extraligu, příští sobotu na zimáku, taky na zimním stadionu v Kladně. Ano, tak je tady mikulášské bruslení, speciální mikulášská na ledě, kde budou připraveny akce Mikuláš bude bruslit, s čertem bude bruslit, budou tam různé soutěže, takže kdo máte brusle, popadněte brusle v sobotu 7. prosince od 16 hodin, 2. plocha zimní stadion. Relax Radio, jsme všude s tebou. Hokejová extraliga na Kladně. Tiskovým mluvčím Rytířů Kladna je už třetí sezónu Vít Herál. Vítek je u nás teď ve studiu, tvým šéfem je Jaromír Jágr. Jak se s ním spolupracuje? Je to přísný šéf? Velice přísný, spolupráce velice zajímavá. Samozřejmě s Jardou nevíte dne ani hodiny, co se bude dít. To, co se všechno okolo něj točí, je neskutečný, ale Jaromír je veliký profesionál a to, co se s ním všechno dá zažít, je opravdu asi na další povídání, než my tady máme ve studiu. Je pravda, že zaměstnanci dostávají 68 000 korun měsíčně. Bylo by to fajn. Když tu před rokem Jarda hrál o výluku NHL, stíhal si vůbec vyřizovat všechny žádosti a rozhovory? Vešli se ti novináři vůbec na stadion? Protože na Kladno se sjížděli hokejoví reportéři z celého světa, z Japonska taky, Američani, Kanaďané, Němci, jak se jim líbilo na Kladně?
Líbilo se jim moc, občas. Nejsme arena pro 25 tisíc lidí, jako jsou ty americké. Ano, a jsme arena taky trošku staršího data, takže když přijeli známí, opravdu profíci z Kanady, z Ameriky, tak když přijeli na náš zimák, tak byli trošičku překvapení, ale potom v finále ty články, které psali na největší opravdu světový servery, a který byly ESPN, Fox, TSN, opravdu největší média, tak to bylo hodně zajímavé, protože tam ty novináři psali v tom duchu, že takový zážitek nikdy neměli, takovou atmosféru nikdy neviděli a opravdu to pro ně bylo něco jako z jiného světa. Hmm. Ty máš v popisu práce taky zprostředkovávat rozhovory s hráči, spoustu z nich ale sám děláš. Který hráč z aktuální sestavy je má nejradši a kdo poskytuje interview nerad? Kdo nerad chodí do rádia? Já bych možná jmenoval tak Milan Doudera, reprezentační obránce. Tam si myslím, že ten ty rozhovory má rád a je to dobře. Baví ho to číst a baví ho to poskytovat. Vždycky záleží na tom, jestli se vyhraje nebo jestli se prohraje, protože samozřejmě, když se vyhraje, tak ta ochota je veliká. Když se prohraje, už tak nemusí být, ale rytíři musí být profíci a i když se prohraje, tak se o tom musí mět mluvit do televize, do rádia, do novin a kamkoliv jinam. Slyšel jsem, že máš mezi hokejisty pomocníka, který natáčí v kabině exkluzivní záběry pro klubovou televizi Rytíř TV. Je tam pomocník, jmenuje se Honza Rudovský, útočník, který mi uzme kameru a natáčí exkluzivní záběry v kabině. Bohužel 90% všech těch záběrů cenzurovaných. Ano, nedá se to pustit. Se to publikovat. Až po půlnoci, na Silvestra. Na Silvestra a tam ještě možná si to dvakrát rozmyslím, jestli se to dostane ven. A kromě klubové televize mají kladenští fandové k dispozici další kanály, kde se dozví úplně všechno, i to, co vědět třeba nechtěli, třeba když se prohraje. Kam klikat, kam zabrousit a co sledovat. Webové stránky rytířekladno.cz, pak máme Facebook, Google+, YouTube, Vimeo, Twitter, všechny sociální sítě nejpoužívanější. Kdo se o ně stará? Snažím se. Já dělám, co můžu. Takže jakýkoliv výstup jde přes všechny tyhle ty kanály, takže kdo holduje internetu, tak se má na co těšit. Samozřejmě máme ještě tištěné věci, to je zpravodaj u každého utkání, který je zdarma, a potom máme měsíční kladenský rytíř. A tady samozřejmě v rádiu Relax, kde máme pravidelné rozhovory s hráči a s tebou. To je pravda a budou dál. Nejbližší domácí zápas Rytíři se hrají v neděli proti Pirátům z Chomutova domácí. Bude velká bitva, bude to první adventní zápas, protože letos to je první zápas, na kterém nebudu moderovat a rozveselovat davy já, tak zpátky ti předám žezlo, nechám tě fanouškům na pospas. Díky. Pravidelně střílím ze speciálního děla, rytířská trička, to dělo je dělaný na arénu, takže je jednoduchý přestřelit třeba i zimák. Takže my střílíme na 10%. Budeš to s tím umět, nerozbiješ to tam. Technicky za to budu, ovšem nasadil si tak vysokou laťku, že nebude jednoduchý tak rozveselovat a střílet takovým formátu jako teď, takže pokusím se a budu dělat, co budu umět. Přijďte v neděli na Kladno proti Chomutovu v 17.30. Děkujeme za návštěvu. Díky. Díky. Relax Radio. Jsme všude s tebou.